Ahojte, vítejte u mého nového videa. To je tak, když chcete natáčet video, tak přijde Větuška po natáčení, takže to zkusíme zvládnout s ní. Tentokrát za mě to budou oblíbenci za měsíc září. Dneska bych vám tady chtěla ukázat věci, které jsem dostala i na Vánoce. Je to ale dvě věci. A které jsem si oblíbila a ukazuju vám je až teď, protože jsem si k ním docela musela najít cestu, ale řekla bych, že za mě jsou top. A pak nějaké věci, co jsem si pořídila v září a jsou super, jsem s nimi spokojená. Jako první věc, kterou jsem teda dostala na Vánoce od kamaráda, tak je tahle ruka. Takhle tam takhle dáte prsty. Jsou tam takové kuličky a těma kuličkama si jezdíte po zádech a je to skvělý na masáž celého těla. Hezky to rozmasíruje tělo, když si ještě dáte krém, tak ty kuličky jezdí líp a je to fakt za mě super. Nevím teda, kde se to dá sehnat, ale určitě se potom podívám a dám vám třeba do popisku odkaz, abyste si to mohli taky sundat. Zároveň to masíruje i vaši ruku, protože jsou tam takové bodce, takže to krásně namasíruje i vaši ruku. Jako další věc, tak jsem si z vycentruj.cz objednala tady takový gumihymodisk. K tomu posílají takovýhle. Já nevím, jak to říct, šňůrečky, jo, ve všech různých barvách. Bílá, modrá, červenou a zelenou už mám vypotřebovanou, skoro žlutá taky padla. No a takovýhle krásný náramečky se z toho dají vyrobit. Velikost si určíte sami. A je několik stylů, když si najdete na vycentruj.cz, tak tam máte různé návody, kde se můžete podívat. Několika stylama to dělané. Takže si najdete ten svůj oblíbený. K tomu jako dáreček ještě dostanete tady takový přívěšek. Já mám ve tvaru čtyřlístku, jenom jestli to nezaostří. A ten si tam můžete postupně vplést, nebo se tam vplítají korálky. Záleží jenom na vás. Za mě super věc na odreagování k televizi. Je to takový, že když už si přijdete na svou techniku, tak jedete pořád dokola a jenom přetáčíte takhle kolečko a prostě, když se to naučíte, tak se to dá dělat skoro i poslepu. Takže je to, a je to dobré, hlavně i pro děti. Bych doporučila, že děti od těch 5 let si myslím, že to zvládnou, že je to zručné. Pak jako další věc jsou tyhle uchošťoury z Dedry. Mají moji oblíbenou barvu růžovou. Není to jenom obal růžový, jsou i vevnitř. Já už je mám trošku smíchané, protože se sunuté, protože už je používám několik dní. Takže takhle. Z jedné strany mají takové vroubky a z druhé jsou hladky. Jsou skvělý, nelámou se a ta vatička je taky dobrá, takže to je taky super. Jako další věc, tak tu jsem si koupila před 2 týdnama, ale používám ji. A je to tenhle balzám na rty, nebo maska na rty s kokosovou příchutí. Úplně boží, krásně voní a seženete ji v tetě. Myslím, že do 50 korun stála, je tam kokos 10% oleje almond. Teď si nemůžu vzpomenout, no almond, oleje, takže za mě super, já si to dávám na noc a aby se mi, a ty rty mám takový jako lepší, jako nemám tam puchýřky nebo prostě popraskaný rty, fakt je to za mě lepší. Mě tenkrát zaujala jedna youtuberka, moje nejoblíbenější, kdy říkala, že si kupuje, já jsem se dívala na internetu za 500 něco podobného. A taky si to přes noc dává na rty a hlavně je to dobré v zimě. Protože když jdete ven v zimě, tak si třeba nedáte rtěnku a dáte si tady takový balzám a ono to fakt pomůže. Jako další věc, tak nevím teda, jestli bude ještě k sehnání, až vyjde tady to video.
Ale byla jsem u nechtařky, dělala mi nový nechty. Jenže co se nestalo, prostě spletla jsem si čas. Takže jsem přišla o hodinu dřív, tak jsem musela jít ještě do obchodu někam pocourat, protože tam nebydlím v tom městě, takže bych nemohla jít domů. A přála jsem si koupit nějaký časopis, obyčejný, abych si něco početla jenom a to. Měla jsem požadavek, říkala jsem si tak do 30 korun, protože stejně dlouho číst nemůžu a to. A narazila jsem tam na časopis Vlasta, kde na titulce byla Lucie Benešová, manželka Tomáše Matonohy. A byla tam nádherná kniha. Já říkám, pane bože, to bude drahý s tou knížkou. Ne, opravdu můj požadavek byl do 30 korun, stála kolem 30 korun ta Vlasta. A byl tam takhle krásná kniha. Jmenuje se to Fejetony do kabelky. A jestli znáte na stojáka Lukáše Pavláska, pak je tam Iva Pazderková, Jitka Asterová, Marie Doležalová, prostě spousta tady těch herců a tak, tak tam dávají svoje příběhy. Já teda nejvíc miluju Lukáše Pavláska, ten má takový osobitý humor za mě. A je tam krásná povídka. No, řeknu vám, že jsem tu hodinu čekala na tu paní, než půjdu na ty nechty. A půlku jsem určitě přečetla. Sedla jsem si na lavičku v parku a půlku jsem určitě přečetla jedním dechem. No, jelikož jedu hodinu domů, tak tu druhou půlku jsem přečetla ve vlaku. Ale za mě úplně super. Má to teda, podívám se, 111 stránek, ale je to tak skvělý čtení, že prostě jedním dechem. To máte hnedka přečtený. I ten, kdo nečte, se prostě u toho pobaví. Chtěla bych si ještě koupit dvě knížky Hoď se do pogody a buď v pogodě od Sandry Pogodové a jejího tatínka. A co jsem takhle slyšela od recenzí a to, tak je to stejně dobrý čtení jako tohle, že to fakt přečtete jedním dechem. Hlavně se mi líbí ta struktura, že je to takové měkké, že to prostě prdnete do kabelky a jdete. A to samé by měly být ty knížky Hoď se do pogody a buď v pogodě. Taky taková knížka Sandra říkala, že je dobrá tak do kabelky na pláž, že prostě ji můžete ohýbat a to, a že prostě se nezlomí a je taková jako praktická, než ty tvrdé knížky. Takže za mě fejetony do kabelky. Nedá se bohužel sehnat, tady je to i napsané, že se bohužel nedá sehnat jen samostatně. Je to prostě jenom pro tu Vlastu napsaný. Jo? A jsou tam i povídky z nějaký knihy. Ten jeden Ivo Vidra, nebo jak on se, Petr Vidra, Muž v karanténě, napsal knížku. A z toho jsou vzdělat tři povídky, takže taky za mě super. A ty povídky z Muže v karanténě, tak určitě si koupím knížku, protože ty tři povídky, co jsou tam, to je něco. To se fakt pobavíte. Pak jsem byla v Tetě a koupila jsem si od Nivei tady to. Mně totiž přišel dopis od Nivei. A bylo tam něco podobného jako tady to, nějaká růžová voda. Tu jsem bohužel v Tetě nesehnala, takže budu muset jít pohledat jinde. Ale sehnala jsem tam tady ten z růží Almond Oil. Je to sprcháč, nádherně voní. A už teda tam nic není, protože minulý týden přišel za mnou muž, že mu tak skvěle voní, jestli by si ho nemohl vzít na cesty do dodávky. Já říkám, že určitě v pohodě, že si koupím jiný. No a jak to dopadlo, ještě jsem se tam nedostala. Takže Almond Oil, Rose, tady vodní mej. Takže za mě super úplně. Jako další věc, co jsem si koupila, tak je tady tenhle Sidolux. Je vánoční univerzál, je úplně na všechno, na podlahy, stůl s tím utřete úplně všechno, kuchyňskou linku. Nádherně voní, je vánoční. A sehnala jsem ho na drogerii zde. Udělali jsme si s kamarádkou objednávku, protože se nám líbí Šmajda, která tady to propaguje a je ambasádorka drogerie zde. A tak za mě super. Nádherně to voní vánočně, provoní to celý byt. Skořice je tam úplně cítit. A můžu doporučit tady ten Sidolux. Opravdu je na všechno. No a poslední věc, dvě věci, kterou tady mám, jsou zase knížky.
A jsou to si značka a detoxikují život, tady s tou paní. Skvělý knížky. Je to maminka Bára, která prostě věří v ten zákon přitažlivosti, jak v něj věřím i já. A dává tam různý videa, prostě jak ten zákon přitažlivosti, aby fungoval a jak prostě věci rozpohybovat tím správným směrem a to. Tady ty knížky se dají koupit na Detoxikuj život, když se ženete. Já teda jsem zatím přečetla jenom tuhle do půlky, protože mi přišly nedávno, ale můžu říct, že jsou skvělý úplně. No a tady to je podobné jako tady to, ale prostě abyste věděli, prostě kam ten život posunout, kam prostě, abyste věděli, jak ten život váš má fungovat a jak si ho udělat podle sebe tak, aby vyhovoval i vám. Tak jsou ty knížky dobrý, tady to je dokonce bestseller. Ty dvě knížky. A za mě super. No a to by bylo asi z dnešního videa všechno. Akorát ještě můžete vidět za mnou obraz. Ten jsem si objednala z Dedry a přiznám se, že tady to autíčko, kdybych měla, tak to by bylo top. To bych byla nejšťastnější, je teda skvělý. A takové autíčko by se mi líbilo. Je to normálně obraz tištěný na plátně. A už se těším, až si to tady vyzdobím a dám si ho někam na zeď. Tak se mějte moc hezky a doufám, že se vám video líbilo, že ho budete lajkovat, že mě podpoříte odběrem, anebo že mi něco krásného napíšete. A já se budu těšit u dalšího videa, třeba dalších oblíbenců, nebo pohádky s pětuškou. Pa!